A pojďme, dámy a pánové, pokračovat. To znamená, jaká je nyní situace. Máme tady na stránce formulář. Jsme na pridat žaka php. A tady jsem také na stránce lomeno pridat žaka php. Takže vidíme to, co vidíme zde. Máme tady krásný formulář, přes který budeme přidávat věci do naší databáze. Takže pojďme nejdřív na ten základ. My víme, že když se to tadyhle vyplní jednotlivými údaji, dáme přidat, tak se to odešle kam. Vidíme tadyhle action přidat žaka php, takže action je to, kam se to odešle, takže se to odešle sem na tuto stránku, nebo se na tento soubor. A tadyhle my máme už připraveno, že pokud sem přijde něco, co je post, a my víme, že tenhle ten formulář se odesílá jako post, tak se vlastně tadyhle uvnitř něco provede. Tím pádem máme zaručeno, že když takhle na tu stránku někdo přijde, dám enter, načte tu stránku, tak tohleto uvnitř se nebude spouštět. Protože pokud byste tady přidávali něco do databáze, no tak nechcete, aby se to přidalo ve chvíli, kdy někdo přijde na stránku, že? Vy chcete, aby se to udělalo, až dá přidat, až dá tohleto odesílací tlačítko, takže protože formulář se odesílá metodou post, tak se spustí, že když ta serverová metoda je post, takže až po odeslání formuláře. A teď je otázka, co my tam vlastně potřebujeme? No jako první budeme potřebovat ten SQL dotaz. To jsme dělali minule. Dávejte si ale pozor na to, že ten SQL dotaz, když ho zapisujete a je to insert into, že chcete něco vložit, tak on je trošku složitější, protože je tam hodně uvozovek. Tak bacha na to, ať se nestratíme, která uvozovka k čemu patří. Ale když tohle to lidi vidí poprvé, tak je to velice zmate. Ono my potom si ještě ukážeme další možnosti zápisu, takže pokud by tady s tím byl nějaký problém, tak nepropadejte panice, stejně si pak ukážeme další. Ale pojďme na to. Takže mám tady teďkon tyhle dvě uvozovky. Tyhle dvě uvozovky, rovnou si tady napíšu i středník, jenom říkají, že mezi tím je text. Všimněte si, ty uvozovky vlastně nemají nic společného s tím SQL dotazem. OK? Jenom říkají, to, co je vevnitř, je text. Nic jiného. Takže my jsme měli insert a potom into, je to tak? A teď nám jde o to, kam to vkládáme, jak se jmenuje ta naše databáze. No tak se jenom tadyhle mrknem, škola a ta... Teda, pardon, databáze, ten, jak se jmenuje ta tabulka se jmenuje student. Dobrý, takže máme studenta, vrátím zpátky, takže into student. A teď jde o to, jaký ty sloupečky budeme v tom studentovi vyplňovat. Protože my nebudeme vyplňovat všechny, protože máme tam například IDčko, ale to se inkrementuje samo od sebe, takže IDčko třeba vkládat nebudeme, takže co všechno, jaký sloupečky my vlastně budeme vyplňovat. A pokud jste dodržovali tu zásadu, že tyhle ty inputy a text array, které tady máme, tak mají stejné name, to znamená stejné pojmenování, jako ty sloupečky tady u nás v databázi, jo, the first name, second name, age, life, college, no tak to vlastně z toho můžeme krásně opsat, což je super. Takže vidíme, first name, second name, age, to někde by mělo být life, tady, máme college. Super, takže první je first name, OK, takže si jenom prostě napíšeme first name, potom bylo second name, jestli se nepletu, co bylo potom? First name, second name, pak je age a pak je life. Takže age, life a college. OK, takže to bychom měli. No a teďkon tady za to, jestli vzpomínáte, a to možná dám na další řádek, tak jsme psali values, to znamená, to jsou ty hodnoty. A teď ale pozor, to values má takhle závorky, že jo. A tam my budeme cpát ty hodnoty. Jenže bacha na to, že každá ta hodnota musí být obalena uvozovkou. Takže vás by jako možná napadlo napsat něco takovýhleho. A tady bude jako, já napíšu zatím takhle hodnota, to znamená, to by bylo to first name, jo, tadyhle. To je převzatý z toho formuláře, hned to tam dodáme. Jenže problém je, že vy tady nemůžete tohleto jen tak napsat, protože máte uvnitř těle těch uvozovek, máte zase ty samé uvozovky a to nejde. Jo? Takže tím pádem vy sem musíte napsat ty jednoduché uvozovky. Jenže tohle jako není konec, že jo? Protože tady vám ten string končí. Proč končí? No, protože tahle hodnota už je vložená skrz proměnou. OK? To znamená, že ve skutečnosti, já to když tak takhle zapíšu takhle, tak ve skutečnosti to bude vypadat takhle a teď tady si napíšeme, hele, prosím tě, vezmi mi z toho postu, post, a jak to máme pojmenovaný, tím, to je to name, jo, takže first name.
Všimněte se, jak jsme to všechno pojmenovali stejně, jak se to krásně odpovídá. First name, post first name. Protože tady už nepřipojujete text, to znamená, tohle není text, tak tady ta uvozovka musí skončit, aby jasně bylo dáno najevo, že tohle to je text. Jenže tohle to musí být v jiný uvozovce. No a protože tyhle ty uvozovky, tyhle ty dvojitý, co já tady mám, tak ty jenom říkají, tohle to mezi tím je text a nic jiného, no tak tady to musí končit další uvozovkou. A tím pádem tady uděláte co? Zase tečka a napojujete zase další text. No a text zase, já si dám do dvojitých uvozovek, no a zase teďkon se musíte dát tuhle tu uvozovku, to je konečná tady k tomu, jo, takže závorka uvozovka, tahle ta dvojitá uvozovka tam nebude v tom výpisu, to je jenom prostě označení, že je to text, nic jiného. Tohle je ta skutečná uvozovka, hodnota, konečná uvozovka. No a teďkon zase napíšete čárku a jedete dál, další hodnoty. Takže zase tam bude tahleta uvozovka, jo, ale teďkon zase napojujete, OK? To znamená zase tečka, post, second name, jo? Takže tahleta uvozovka patří vlastně k této uvozovce, jo? Ta to takhle obaluje. A tahleta čárka odděluje ty hodnoty a tadyhle začíná nová uvozovka, která patří tady k tomu. Takže tady zatím zase musí být tahle uvozovka, čárka a zase jedeme další hodnoty, takže zase nová uvozovka. Jo, tohle je to, co lidi prostě občas trochu plete, že tohle je vlastně jedna část, tohle je další část textu, tohle je další část textu, ale tyhle ty věci už nejsou textový, že jo? Ano, takže je to obalený ještě těma dvojitýma uvozovkama. Doufám, že to vidíte aspoň trošku nějaký vzorec. Tak, a zase k tomu připojíme post a tentokrát to bylo age. Jo, a jedeme vlastně znova. Zase, musíte dát uvozovku, zase tahleta uvozovka je vlastně konečná tady k týho. Tahleta uvozovka a tahleta malá uvozovka obaluje tu hodnotu. Tohle to jenom, tyhle ty dvojitý zase jenom říkají, tady vevnitř je text, nic víc. To nemá s tím SQL dotazem vlastně skoro nic společného. Vlastně nemá to nic s tím společného. Tak, takže máme age. Tak, napíšeme si post. A tady je live. Zase naše uvozovky slavný. Tak, post. A tady poslední je college. Dobrý. No a teďkon, už ale bacha, musíte připojit jenom tu konečnou uvozovku. To znamená, tato uvozovka je tato, ale bacha na to, ještě musíte uzavřít tuhletu závorku. Jo, takže ta bude tady. Tak, já doufám taky, že to mám dobře, že jsem se tam nesplet. Jak říkám, my potom použijeme ještě jiný zápis, takže tady s tím si nedělejte zas až tolik starosti. Ale doufám, že vidíte, jo, tohle je část textu, tohle je část textu, tohle je část textu, tohle je textová část, tohle je textová část, tohle je textová část. A vy to jenom spojujete dohromady. Nic víc. Proto tam jsou tam ty dva druhy těch uvozovek. OK? Tak, super. Takže to jsme měli. No a pojďte si vypsat schválně ten SQL dotaz, nebo respektive tu SQL proměnu, tak. No a pokud nechceme, aby to pokračovalo, tady vlastně ono to, ono to jako asi vadit nebude, ale napíšem si tady radši pro jistotu exit, jo. Tak, super, jo, aby to prostě tady se killnulo. Tak, já to refreshnu, bum, a jdeme na to. Jo, takže dám David, Šetek, věk 19, testovací kolej Nebelvír a teď dám přidat, šup. Vidíte, že se nám tohleto začalo vypisovat a tady se to exitlo, to znamená pod tím už není vypsaný ten formulář, protože tady jsme to zastavili a vidíte, jak se to vypsalo, co, vypadá to dobře, vidíte to, ty uvozovky tady, to je to, co jsme potřebovali. No, všimněte si tady u toho values, tohle to je celkem jako pohodička, to insert into, ale tady values a tohle to David, šetek, 19, jo, víte, jak je to v těch uvozovkách, protože tak tam to jako musí být, jo, v tom dotazu. Takže super, takže takhle jsme to potřebovali. Takže doufám, že je tohle to jasný, proč to takhle zapisujeme. No a super, a jestli máme SQL dotaz hotový, tak příště už, když ho máme naplněný daty, no tak v následujícím videu už by nám nic nemělo bránit v tom, že bychom ho
poslali zase do, že bychom ho poslali do databáze. Tak jo, já se budu těšit na následujícího videa.